Stráži. Vlevo, vlevo v tom rohovém krámu, zaběh dovnitř. Ten přes křižovatku. A ten po něm nebo jak? Může být. Tak najdem nebo? Já nevím, tak. A jo. Jdeme, no, jo, je tam, čumí po nás, čumí po nás. Dva, dva, dva. Jo, tři. Jeden mrtvej, jeden mrtvej. Jeden pod eskalátorama, bacha truple. Další mrtvej. Není mrtvej, ještě žije. Ještě žije, ještě žije. Je tam vzadu na konci toho krámu. Bohu. Dva typci to obsrali. Ty vole, Jirko, já ho osmkrát trefil. Nedoběží. Dostal ho? Ještě probíhá fight, teda přebíjení. Hele, jak se to dá přepnout? Nebo jako zrušit? Jako co to Svaka, takže střílíš třeba přes tady. Tady by bylo tady jak sračky, vole. Před náma. Nějaký čurák, vole, s tlumičem. Zarka na deal, na dlouho. Já jsem mrtvej. To nějaký cheater, vole, on střílí přes ty krabice, vole. On mě viděl, jak jsem tam běžel. Tak co, drago? Dáme hrdiny sovětského? 8, 5, 6 a 1. Zadáme je skaf, vole. Ne, byl napravo, si myslím. Napravo v tom šepu. Ty tady ležíš, Jiří? Aha. Já tady ležím a mířím, jestli ten bude skaf. Dobrý, nás tady rašoval skaf, ze zadu, už je dole. Je mrtvé. Teď jsem dostal od toho frajera, nevím odkud. Já tady poberu ty procáky. Co se stalo? Já jsem se netrefil na ty eskalátory, truple. Parkově dluhy nejsou, vole. Ty vole, nevěříš, jaký jsou dluhy, vole. Prámo, děrci! Ty švarovaj, jsou tady dva, jeden za pytlem a jeden za ním ještě. Aha, to je killa. Jo, jsem zbírat ty žárovky. Běží, běží po eskalátoru. No, mrtvej. Jsou dva, jsem mrtvej. Jeden chcípnul. Možná tři. Už jsem šahal po tom magnetu a tu chvíli měl. Já nemám náboje. Já nemám zásobník. Já mám zásobník. Já mám zásobník. Truple, ty jsi mrtvej? Ano. Aha. Já jsem už jako první, oni vyběhli a tě střelili do hlavy. Slagama grizzly slagama. Já jsem tam ty vole.